Ahoj všichni, já jsem Ramiro a vítám vás po dlouhé době u další hororové hry. A tentokrát je to Layers of Fear. Dlouho jsem čekal na tuhle hru, až vyjde oficiální verze, plná verze, a vyšla asi v úterý. A můžeme se teda do toho pustit. Pokud všechno funguje tak, jak má, tak už můžete vidět tady kameru, někde tady dole, nahoře, popřípadě kde to bude vodný. Ale nebudu zdržovat a pustíme se do toho. Přeskočil jsem tady úvodní ukázku, aby nebyl problém s copyrightem nebo s něčím. A pustíme se hnedka do toho. Uvidíme, jak to bude se stabilitou FPSek. Snad by měla být v pohodě. Okay, až takhle. OK, fajn. No, vypadá to velice dobře. Tak jo, prošmědíme to tady, pojďme se, co tady je zajímavého. An artist triumph, gallery opening, wounds critics. OK. To myslím, že tohle všechno nebudeme číst, protože to bychom tady strávili hodně dlouho. Když tak si to tady stopněte, ale nějak se tím tady nebudeme dlouho zdržovat. Tak, ať se trošku posuneme v příběhu. Tak. OK, tady zřejmě jde všechno otevřít, prošmejdit, fajn. Paráda. OK, zaškrtaná fotka. To nikdy není špatný znamení. OK, necháme to tady být, pojďme se do těchto dveří, můžeme? OK, cesta do sklepa. Myslím, že do sklepa rozhodně nejdeme. OK. Otevři se. OK, můžeme se na sebe pojet do zrcadla? Jak příhodný, samozřejmě, že nemůžeme. Vypneme vodu. Fajn. Může se skrčit? Ne, může se skrčit. Je tady někdo schovaný zatím? Ne, v pohodě. V klidu. OK, tady máme nějaký předpis. Ta ovladatelnost je tady taká trošičku zvláštní, taková tahová. Na to si teprve musím ještě zvyknout. OK. Pěkná atmosféra, to tu rozhodně je. Co tady máme? Nějaký přívěšek na ruku nebo co to budu vidět, co to je. O tenhle ten škrabopis fakt nepřečtu. Pryč s tím. Moment, to byla krev? Ne, víno, dobrý, v pohodě. Nemusíme zatím ještě plašit. Je to všechno v klidu, tak jo. Něco zajímavého tady? Ne? OK. Pusť mě dovnitř. Určitě tam bude nějaký jídlo. Něco bych si dal. OK. Neříkejte mi, že tady je další vchod do sklepa. Ne, tady je nějaká komora. OK. Fajn. Tak to tady zavřeme, necháme komorou. Jdeme odsud pryč. Pro jistotu budeme zavírat všechny dveře. Protože člověk nikdy neví. Těhle dveře jsem si předtím vůbec nevšimnul. I didn't touch the workshop just like you asked. OK, takže tady očividně máme jít. To bude naše pracovna. Vzhledem k tomu, že asi jsme nějaký malíř podle toho, co jsem slyšel nebo zahlídnul. Snažil jsem se vyvarovat veškerým možným spoilerům, jak jenom to šlo. Takže nemám nejmenší tušení, co tady můžeme od toho čekat. Wake me up. OK. Tam zatím nejdem. Počkat, to je krev. Tak tady taky nejdeme. Tady rozhodně taky nejdeme. OK. Z toho vychází o divný zvuky, tam nejdeme taky. Já myslím, že tady přece nám půjdeme radši, protože tady hrál pěkně gramofon. Je tu někdo? OK.
Proč to přestalo najednou hrát? Můžete mi to někdo říct? Okej. Okay. Je mi ten štětec. Nebo co to je závoj? No, takhle si to můžeme přiblížit, okej. Okay. Docela rád bych ten závoj, aspoň nějaká zbraň tady, nebo vezmeme si radši tu flašku? Mohli bychom si možná vzít radši tu flašku, to by bylo bezpečnější. Hul, můžu si vzít hul? Nemůžu, škoda. Proboha. To tam takhle blbě strčil ty lahve. Tak co dalšího tady na nás vypadne? Okej. Nějaká doza na klobouky a... Mně se tady moc nechce jít. Co to tady, svíčka svítí, jo? Díky bohu, že je tady zamčený. Okej, tak sama na nás nic nemůže vylíst. Ze zamčených prostor nikdy na nás nic nemůže vyskočit. Okej. Ne. Strašidelný obraz. Okej. Ne. Mně se tady do těch pokojů moc jít nechce. Dětský pokoj nebo pokoj se strašidelným obrazem? Nebo tady ještě něco? Díky bohu zamčený. Ne, já myslím, že radši risknu ten dětský pokoj. Můžu nám tak nakouknout? Dobrý, jsme v klidu, žádný skříně tady. Okej. Okay. Ten obraz je tak trošku zvláštní. Takže tu je jenom nějaká ruka držící psa, okej. Okay. Proboha, ty panenky jsou strašný. Já bych takovýhle pokoj nemohl mít. Já bych se tam vůbec bál přijít, takovýhle panenky creepy. Tak jo, tak jdem asi ještě semka se podívat, prošmědit to. Tady očividně něco popadalo. A vůbec se mi to nelíbí. Není tady tenhle obraz. Co to pro boha je? Padá něco mezi člověkem a... nějakým mývalem nebo... A co to je? Ještě jak kdyby to mělo nějaký roh. Wow. Hodně zajímavý. OK. Klíček od něčeho zamčený, jo, fajn. OK. Zajímavý, co... To není vůbec strašidelný... Jako vážně, řekněte mi, kdo má v kanceláři takovýhle obrázky. To není normální člověk, co by tam měl něco takového. Wow. Se ještě zkontroluji, on hrává to všechno výborně. Super. Ty se mi to vůbec nelíbí. Co tady, něco užitečného? Nějaká zbraň? Nějaká ochrana, aby jsme se mohli tady chránit? Neříkejte mi, že tam ten klíč je od té skrvavené místnosti. Tohle je celku cool. Nebo že by to bylo jenom víno? Třeba je to víno. Můžu nějakým způsobem vybrat ten klíč? Ten nějaký inventář nebo něco? Ne? Očividně asi ne. Ježiš, ty kroky, jenom naše kroky mě tady děsí, jo. A to ještě tady nic nezačalo. Jako vážně, kdo si vyvěsí v baraku takovýhle obraz. Představte si, že jdete ráno, musíte tady jít do kuchyně, chcete si nalít vodu a vidíte tohleto. Jo, to vám vůbec nenahání strach. Okej, okay. A nevidíme svoje nohy. To je taky nepříjemný. Co je tady? Okej. Okay. OK.
Tady má asi někdo celkem vážný problém s hlodavcema. OK. Sasneme tady, necháme pastičky fungovat. Tak jo. Myslím, že tady jsme prošmědili už většinu věcí. Já bych měl takový názor, že tady si otevřeme tyhle dveře a jdeme odsaď pryč, protože tady nechci být ani vteřinu. OK, tak prej ne. Fajn. Normální rodinný portrét, fajn. OK. No, já myslím, že tady necháme tyhle dveře otevřeny pro případ, že bychom potřebovali vážně rychle odsud zdrhnout. A jdeme se podívat semka do naší pracovny teda. Pardon, já bych rád ven. Pustíte mě ven? OK. OK. Jo. Ten obraz už jsme tady jednou viděli. To je teda celku příjemná a pozbuzující výzdoba ateliéru, jako to se musí nechat. OK. Tady nám pravděpodobně vždycky sedí nějaký model. Když tady podle toho, co jsem tady viděl tady na tom obrázku, tak bych nechtěl moc ty. OK, nechtěl bych moc vidět ty naše modely. To je hodně štětců. Tak jo, pro jistotu si tady otevřeme skříně. OK, tak nebo taky neotevřeme. OK. Lost? You deserve it? OK, takže prej si něco tady zasloužíme. Dobrý, už jsem se lekl, že tady bude něco strašného. Bych to radši otevřel tak, ať vidím na to plátno. Co? A? OK, to budou pravděpodobně flašky s nějakou barvou. OK, tak než půjdeme spát, tak se s někým máme promluvit. Ale tohle z toho, že si to zasloužíme. Že to máme dokončit, nebo co si. Tak to mě vcelku zaráží, kdo ví, co to tu bude. A teda? Pustíte mě malovat, nebo co tu mám dělat, co? Pravděpodobně tu něco máme najít, bych tak řekl, když nás to tady zamklo. Tak jo. Ježiš, ty stíny, jak se tady hejbou, to je strašidelný. OK. Fajn, já jenom musím kontrolovat čas, protože po 20 minutách mi vypne kamera. Takže pak musím zapnout znova. Hlavně nesmíme přetáhnout. Tady straší. Ne, pusťte mě pryč, tady straší, tady nechci být. Já myslím, že radši dám... Co? Ne, zavři se. Neprovokuj mě. Tak. Já myslím, že radši zůstaneme tady v této místnosti. Tady jsou skříně zavřeny, v pohodě. Tady na nás nemůže nic vyskočit, to je v pohodě, super. Ale tady se ty dveře záhadně otevří a zjevila se tu ta stolička. OK. Obrazy vypadají stejně povzbudivě pořád. Ale hádám, že asi se teďka... Moment. Tyhle dveře tady nebyly, tahle chodba tady nebyla předtím. Haló? Použijeme svůj zoom, zkusíme tady najít nějakou past nebo něco. Z toho vycházejí divné zvuky. A mění se nám tady filtr vidění. Tam nechci jít.
Já tam vážně nechci jít, ale okej. Okay. Jolo, jdeme. Jdeme. Ať to stojí za to. Pojď, pojďte do mě, pojďte do mě. Okej. Okay. Okej. Okay. Já se cítím v bezpečí, když je tady tohle světlo, vůbec se nemůže nic stát. A vůbec to není ten hnusný obraz znova. Just out of reach. OK. Můžu tady... Ups. Už jsem se chtěl zeptat, jestli tam můžu vylíst. Nějaký knížky. Ty vypadají hodně staře, ty by nám mohly pomoct. OK. Takže někdo přijde tady do téhle místnosti. Naházíme na něho knížky, co vy na to? Já myslím, že to by mohlo zabrat. Ha, jo, tak takhle na mě budete hrát, jo? OK. Takže pokaždé se to tu bude měnit, jo? OK. OK, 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 OK. Takže takovouhle hru tady chcete hrát. Jediný obraz, co zatím vidím, že vypadá vcelku normálně. Vidím, že tady příznivé podmínky, co jsou venku, co se týče počasí, tak jsou úplně nádherný. Můžete vidět tam tu krásnou krajinu v dálce. OK, skříň. Knihovna ve skříni, fajn. OK. Zajímavě vyřešený. 10 z 10 architektů schvaluje. Ta krabice mluví. Ne. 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 Tohle se mi nelíbí. Nic. OK, tak tady někde bude muset být papír od toho, jak to otevřeme. Nějaký návod k použití, co? OK, já se omlouvám za to, že jsem to dneska musel ukončit tak nějak narychlo, ale už se mi tady vybíjí baterka na kameře. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud ano, nezapomeňte hodit like, koment, popřípadě odběr a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se.